teď. Jo, no, tak si to řekni, prosím ti. Ne, ty jsi tady hlavní. Čau, já jsem Medved. Já jsem Difas, to je ono. To je ono. Dead Prophet is God? Vážně? A proč to říká všem? Cože? Dole víš co? Husker proti Queena? Jaký Husker? Huskar, ne? Husker je to! To si nehraje žádnej kanka. Já vím, že to video je boží, ale... Proto všichni se podívejte na toto skvělé video, které určitě najdete v odkazu pod... Proč je blokuju? V odkazu pod tímhle videem, jestli bude postnutý. Vážně? Vlastně. Dobře, musí tam být. Co já si vůbec, kde jsou netopíři, to Riky. Je ono. Netopíři. Bíte ho, to je ono, wow. Vážně? A já tady budu stát mocně. Vážně? To je ono. Vážně jako na botu prostě umřel takhle, takhle? Jak jinak měl umřít? Já jsem to nedenájoval. Denájuj, chlape. Jsi přece support. Ačkej, já jsem neměl co denájovat, já jsem se splet. To je ono. To je ono. Dostávají docela dobře, no. Co já si dávám jako na druhým? Silence, anebo... Ne, Silence smrdí. Tady to si dávám. Musí být víc mocný. Ježíš, creeper, co děláš? Chce tě zabít. Ne, že to nebudu. Ten creeper je nepřítel. Denaj. Ale oni mají docela málo, co? No a ještě mají dost. Jo, počkej, sorry. Já mě to vytěsilo úplně, ne. On mi bude krást last hity, to jsem mohl hrát sám. Deny. Deny, ne, to je mě. Proč? Pojde. To je ono. Ne. Tak tyhle dva nebudou mít dobrou farmu, za to dole? Tam si to užijou, týpci. Co to dělají? Tak ten. Ne. Zkuš Rickyho. Počkej, co kolik mi to dává za 200? Kolik má Ricky? Kde je Ricky? To dost mý. Kdybych na něj poslal ty netopíry, tak je tuhej. Já zabiju tím shurikenem. Ty deny už spíš, teďka to byl úplně jasný deny. No tak. Ne, já si se nebyl. No. Creepy den. Ježíš, vážně, to jsem šel až tak daleko? Ne, ta věž je prostě hrozně agresivní, čuju na to. Tady snad můžu stát už, ne? Ricky šel až do baseu. To je zoufalec. To už mám taky. Chybí. Myslím, to nechybí, ten se šel vyléčit. Ne. Moc špatné. A ono něco, mís, chlape. Ale já se trefil. Deny tohohle creepa, to je ono. Double deny. Ricky na druhým, a. Fakt, na druhým? Ano. Špatňák. A, creep. To dalo za polovinu? Kolik má? 242? Tak ještě jedno přijde, je tu, hej. Deny. Kam jdu? Katapult. Vystřel katapult, to je ono. Ještě jednou vystřelí? Ne? Jako bez toho autoataku se to občas hraje fakt o dost líp. Zase občas o dost hůř. Beky. Hele, tamhle je. Dělej! Shuriken! To je ono. Whee! A teď ty.
si pošlu. Takhle si to pošlu. Ty jsi hrozný pusher v Ježíš, jo? No až za dva levely, ale jako jo. Což je tak víno, je prostě v baseu. Že ona se tam léčí, má lahev, hloupák, víno. Jsem si v té hře vůbec nekoupil lahev, že jo? Za vínu, já jsem totiž nebyl na midu ani. Mě tam vyhnali hned na začátku, prostě mě vyhnali. No, strašná hra. Možná uvidíte vlastně, jestli teda. Ten škrytí to. Ne. Počkej, jdu si koupit boty. To bych taky mohl. Ricky je zpět na levelu 3. Mně se to nerýmovalo za level 5. Pět. Level 5 mám taky. Ne. Já si musím dát lahev. Tak já si pošlu v tohle. Už kam jdu, co tam dělám? Stop feedbot? To by bylo milé. Takže to bude zase, víš co, prostě Faceless Void a Vengeful nafíděný a jo, konec hry. To je to Vengefule. Oh. Startling se s, když to tady hlásí snad poprvý všichni. Cože to Ricky? Ricky mi, pojď ho. Počkej. Mě zautoč. Cože on tu není. Z čeho zabiju. Tak. Dobrý. Já jsem nakupoval, no. Pojď. Hele, kdyby jsi ho autokolo, já jsem se bál, že přijde zase, jo. A jak já jsem mu dal dva hity? Spohy. Už ten kurýr. Jsem si mohl poslat ještě, no snad ne. Mně fakt přijde, jako kdyby hráli tu dotu čím dál tím větší noobové. Ne, to by si čím dál tím větší profík, chlape. Čím dál tím větší profík, který misuju hrozně. Klidně do mě útoč, ne! Ha. Vážně? Tak třetí. Hele, už je neviditelný. Ne, to je Weaver. Aha. Pomoc, takhle to není. Nahodíme a uiii, běžíme pryč. Cože? Vývre, pojď sem. Zabijeme Weavera. Jo, no. Uiii. Hele, Ricky. Pryč. Vážně? Jako jo, můžu nás dát. Jo. Já si dám tohle. Šestá. Šestá. Dobře ty. Co ty? Uděláš lítacího kurýra? A jo, hned. Máš ho tam. Ty chlape. Co já si mám koupit? Facebook, jo? Já vlastně kvůli těm duchům, co? No. To bylo dobrý, to jo. Přišli na gang a zemřeli. Jo, no. Čau hoši. Čau hoši, jsem neviditelný. Tady zabijeme Rickyho. Dělej, kde jsi? Počkej, odkud to zabij sám, ne? Ne, on je moc rychlý. Tak počkej, až přestane drakovat. No to už bude pryč. Tak šlem na něj. Já tady budu pushovat. Ty chci takhle, to si kupuju Battle Fury, to je ono. Tady budu pushovat. Já si asi kupuju ty věci úplně jak, no to je jedno. Tady v týře to je jedno. A pošlu si to. Jo, dobře. Jako daří se nám, no. Jsem úplně zapomněl, jak hraju to za propetku. To je ono, haras ho. Pořádně ho haras. To máš, creepe. Ty do mě jako útočíš, jo? Povraždi ty creepy.
Ne. Osmej level, to je ono. Osmej level? No, jak já jsem na sedmém, takže... Tam utíkáš, srabe. Kurýr. On je na šestém, jo. Bych nečekal. Kdo? Tak... No ten... Drak? No tak byl drak, ne? Tak musí být na šestém. Taky pravda, no. On sem ani nejde. No tak, jo. Je. Dělej, huuu. Víš, což je ta věc? Zvrací? Nevrací. Už mám zase ultimátku, jako. Ne. Už mám zase ultimátku, tak jako můžem pušnout. Čím rychleji spušneme tuhle věž, tím budeme moc rychleji jít někam helpnout. Bychom měli jít hned, jako. Ježiš, jako vážně, chlape? To nemůže myslet vážně. Dělej, zabijem. Je, on už je tady zase. To věš, už mi to dělá. Osmý level. Abych si možná, a ne, na co bych si to dával. Počkej, jestli přijde. Ricky se portnul sem, vidíte na pátým, jak můžu být neviditelný. Zajímavé. Ulazit! Jo. Tak v příští vlnou klidně zapni ultimátku a víš, že jakoby na to, co klikneš, aby si útočil, tak jakoby na to jdou všichni ty, takže když jakoby auto-atakovat věž. A jo, jo, jo. Jo? Co tady děláš? Ale já chci zabít, ne? Ne. Chybí prostřední, jo. Bacha, bacha, jo. No nevím, necítím se tu nějak nebezpečně. Dobře. Cože? No, no, kvínka. Oskar je z toho smutný. Hele. Ale no tak. Jsem na tebe dal follow místo toho, tyjo. A to stihnu. Nestihnul jsem. Ne. Ani toho creepa za trest. Ha. To je ono. Na profíka. Jo, Dragonite. Myslíš jako vážně? Uí. To je ono. Ne, víš. Pušuj, pušujeme. Pušujeme. Pušu. Ricky. Ten to chce. Ten to chce. Moc práce s pušování. Dobře, no. Zahnal jsem ho. Je to jenom Dragonite. To je jenom Dragonite. Ten Ricky, ten chudák. Hele, já se portnu do bejsu a někam. Hele, jo? Já si pošlu boty. Že tak moc? Je, on si někdo objednal, to je nějakou blbost. Já nemám žádnou manu, ne... Tu už si pryč, co? A pejsel z Vojti přišel na gang. Já ho viděl, no. Se ukázal. Faceless Vojci přišel takhle stoupnout, jakože jdu na gang, jo, tak bacha, kámo. Vůbec si nedám bacha, seru na něj. No víš co, to bude určitě, Faceless Vojcu skáče prostě a ultimátku je jednoho. No, takové... Já si, to nezastaví, tady jako teďka na ně nemáš manu, ale jako... Víš co, ani cooldown, a tebe skočil, tak prostě automaticky zapnou ultimátku a ty ho ubijí. Nebo hlavně tebe, což je, to věš nějaká napušovaná, jak to udělali? To mě nějaký zajímalo. Ne, jsem to tady všechno zmeškal. Tady stojí někdo, já se tam jdu kouknout, nenápadně. Tak jo. Říkal jsi, že jdeš někam? No sem, koukej tady. Face up, půjdem ho? Vojda? Já nic nemám skoro. Tak aspoň něco, někam se šouknout nebo... Ojojojojoj. Cože? Jako vážně? A teď já, chlape? Pojď toho knajt. Ačko. Všichni jdou po mně. Tam je, Weaver? Jo. Jdu ti na help. Vypijem ultimátku.
Vyvrhyne ultimátku na něj, tak... Ne, neutečeš. Ne, když máš na sobě ultimátku. Kolik to stojí? 150? Ne! On vlastně si to tím zrušil, že jo. Ty mě sniper ještě? Jo, ten je náš. Jsem teďkom vybil kemp, to je jsem úplně vůl. Všichni jsou tady nahoře. No jo, no, co já si teďkom... Tady mám Bloodstone? Bloodstone ne. Ten už je pozdě, chlape. No, já ani nevím, proč bych ho stavil, nevypadá to, že ho budu potřebovat. Tak spíš... Na dramy seru. Mekáč. No, nevím, uvidím ještě. Konečně mám manu. Ježiši, ten toho draka úplně dělá ze sebe pořád, jo. Jo? A je tady někde? Ne, zase u svých věže, jo? Stojí tam. Počkej, jak já půjdu nějak zrádně. Ze strany. Koukej, jak mě foukne tím ohněm. Nefoukne. Že? Budu blokovat ze zádu. Že Ricky je na šestém, páni. Hej. Tady Ricky. Skoro mrtvej. No, ještě trošku. To je ono. Není problém. No už si dám ten silence. Když už ne. Ricky na šesty. Ale ten to chce. Ten mi chce, no. Ne! Ne! Ten nás chce všechny. Mě nedá, myslím, že takhle, čau, chlape. Cože, zabijem ho, dělej. Ještě. Ne, sniper auto atakoval. Mělo být moje. Tu se do base zase. No, my tady pušujeme a jdem pušovat jinam už asi. To už jsem se bál, že to dole moc přefíděj, ale naštěstí jsou hloupí. To je dobrá hra, ale docela jako musím říct. Tak jako máme dobrý skóre, já 5-0, ty 1-0-6. Jo, to se dá. Tak jdem pušovat kam, na midu je to pušlí. Tak na bot. A to máš daleko, ale. A nebo můžem chvilku ještě tady proti 4 defovat up. A kašlem na to, hele, tamhle je vývr. Tak počkejte na mě. Tady jsou dva totiž. To na upu, tady je moc stunnerů. Na vývra kašlem to a nechytnem. Ty tak jsi ty. Já mám ten silence už. No teď jsem na botu zrovna, hele, tamhle se něco. Na midu seš, ne? Vidím tě, no, na midu. A už jdu. Já tady nedám jim jako tu věc zadarmo takhle. Tak jo. Já tady pušovat prostě na bod, že jo, tam skoro nikdo není. Sniper jde se mnou, tak víš co, takhle to ve dvou v klidu pušnem. Weaver. Sakra. Zabili mě tady. Sniper na to úplně kašlal. Vůbec se prostě nic nedělal. Tady na apu jako potřebuji pomoct. Jo, tak ale já jsem až za 20 vteřin, hleda bych se buybackoval, na to se mi moc... Asi ten Bloodstone asi koupím. Zdraví, mana, regenerace, many, regenerace, zdraví. Samý dobrý věci. Hned tam jsem. To jsem skoro mrtvej. Uj! Ale ultimátku nemám. To nevadí. Vím, že jsi plnej, zastrašíš dost. Jo, no. Mě tam hrozně ubyly ty tři. A mi se ta kvínka udělá víc. Neudělala nic moc, teda hlavně ten sniper tam jenom stál. No to tady jako čeknu. Jsou tady. Sundám tohle creepa. To chci taky. Tak to. 1400. Zajímavé. Jsou na midu. Asi ještě do ruchu nafarmím tady. Klidně běž na mid, jako.
No, jenže on tam nikdo není, já sem nic jako neudělám, já jsem takovej... Snadno mrtvej. A to jsou zrovna... No, Vengefule, to je nepříjemný. Jo, no, s tím s Dragonitem mají hrozně dlouhý ten stůl potom spolu. Jo, no. Utečeš? Jo. To divuje? Oni to už pošli, aha. Když jim nikdo není. Pušujou to aspoň? Jo. Ne. No. Jo. Už to bude. Já mám ještě tohle. To kde jsou všichni? Na botu. Já jsem na jo? Ale jako nepřátelé jsou všichni na botu? Jo, ty nevím, kde jsou. Jo, jdu tamhle Ježiš, na Void. To tě nezabije, neměl by. Jo, jo. Jumpne, já jsem tu, hej. A. Má to na prvním. Díkej. To je mrtvý. Vidíš. Pohoda. A docela mě vyděsil teda panáček. To je ten Weaver. Kde je ten kurýr? Když není v baseu? Jo. Tam skoro chcípnu. Ať byl kdekoliv. Ne! Tak jsem druhej. Jo, no oni chodí všichni už teďkon. Bych možná měl jít. To tam jde, tak tam jdu taky. Cože? Dobře je seřvala. To bylo hloupé. Víte ho. To je ono. Pohoda. Já si jdu pro tu. Tak si někde to dofarmím tady. Ten Battle Fury, jo. Čau, víš co? Jo, no. A pak si udělám, co si mám dělat, Sangu Ayashu nebo Desolator? Nevím, já si s Bountym jezdím, nebo jezdím. Zatral je to. Sangu Ayashu si jezdím, myslím. Jo, tak jo. Ne, ještě vlastně nemám tohle. Tyjo, ta Shrikola do soda streamu, to je fakt dobrá. Jo, to je dobře, že to všichni ví. No, vlastně. Tak si pamatujte, všichni. Já jsem měl dát ten silence, kde jsem zrovna pokládal lahev. Co to? Tamhle. Jak to? Uteč, něco dělej. Dělám. Ne. Ale tak zabil jsem ho. Jsou na midu hrozně hloupě. Co vypušli jste to tady? Skoro. Tví zabít. Tak dělejte. Wow, jsou tu všichni. To vyply rychle, dělej zmiz. Jej, to bylo těsný. 80 životů. Počkej, já si ti portnu naproti. Do háje, uhni. Kurýr blbej.
Ne, dej mi to. V pohodě. Už mám moc životů zase. Jsi tady? No jo. Už jsem doplně 7 životů za vteřinu, tak pohoda. Utíkej! Blázen. Musím tam všem dát jeden spell. Kde je ten Weaver? Ty umřeš. Ne! Ani jsem na ně nestihnul nahodit tam tu kravinu. Tak. Tak to no, si no. Kup. Umíraj moc rychle. Tu mít. Tak to pušnem tady, ne? Jsme tady všichni. No, klidně to pušněte, ale tak tu 5 hrdinů je zbytečných. No. Koukej, tady máš takhle vývra. Tady máš takhle, tyjo, páni, ten tam toho snajpera ale chytnul. Jsem, no to vůbec nejsem, že jo. Všichni umřeli za to. Fajn. Kdybych neodešel, tak je všechny můžu zabít. Jo, no já si říkal, ať tu zůstaneš. Ale já netušil, že jsou tak hloupí a všichni tam vymřou, i když teď už jsem to mohl vědět, že jsou tak hloupí a všichni tam vymřou. Asi jo, no. Teď ani nedoběhnu k té věži, no, tepe. Ježiši, bože, ty jsi tak mocný draku. Na 12. úrovni s helmou. Duchové už skončili jim, akorát tady. To bude fú. Co vysoluje fú. Nás? Všechny. Ne, zabije. Ježíš, to byla ale vyjistnutá ultimátka. Tak lepší než já, když jsem ji použil snad dvakrát za celou hru. Už to uteče furt do mě. Protože jsi prostě největší zloun. Co tohle 600? Počkej, Weaver, kde? Jsem mu nestihl dát ten track a jsem mu nestihl dát silence. Jo, no. Byl na nás příliš rychle pryč. Rošana, ne? Klidně, užijte si ho. Oh. Doufám, že to tam bude nahraný pěkně, jak jsem se volem dostal do Windowsu. Ne, to tam není, tam jenom dotane. A já jsem to jenom tak bliknul. Mě to nechtělo nahrávat do tu, že ze začátku ten Fraps v osmičkách. Nebyla to pro něj dost hra. Přišlo mi to jako když jsem v desktopu pěkně. To ani nebudu zapínat, ne? Tu ultimátku na jednu věž, ne. Void, wow, ale pěkná, pěkná chronosféra. Jo, jako drží vás tam dobře. A teď zhyne. Teď zhynou všichni. Hej, hej. Počkej. Sniper tam prostě jenom stojí. No ty tam umře, ne, kvůli tomu. Fakt, jo. Tady odchytil hajzl. Musím se měl vrátit. Všichni mě zabili. Zabijeme Rickyho. Všichni jsou neviditelní. Tak. No jenom já jsem tady musel asi zhynout. Vado? Vás málem oba zabil, ale... Já jsem totiž hrozně dlouho jenom auto atakoval. Jo, no. A to je výku. Buyback od Vývra. Nepříjemné. Counter buyback. Heal. Už mě to nebaví, stejně ten Bloodstone nedostavím, to bude za chvíli konec. Oh ne, Vývr, Vývr jde po mě. Ne, jde po iluzi Queeny. Bože, bože, chlape, tam... A, počkej. Tady ho má. Bdžum. To je ono. Hledá mě, hledá. Ne. Nenašel. Teď mám brouky na sobě. Zase živý, to. To je nepříjemné. Tak. Cože, už jsme byli kvíra, že u něj nic nemá. Ne, já u něj měl Jašu. Zrovna taková levná věc, to je dobrý. No, takže jo. Sotva dvojku. No, jasně.
Nějaký healy? Ježíš, on je fule. Ne. Bože, ne. Tak tohle, proč tady furt teďka musím umírat? Protože stojím pořád strašně vepředu a nechávám se hrozně zabít, tak dement. Bych si mohl koupit ještě třeba ten mekáč. To mám skara. Wow. Fuh. Cože? Cože? Koupili si dustci v hajzlu? Nejsem, uteču. Fakt tě nemají rádi. Oh. Aha, drak má gem. Jo, no. Tak jediný, co má. No co mají dust a gem, i když to je jedno. Jsou to borcí. To je ono, všechny seřvy a zabije všechny. Teď umře hrozně. Ale věž ho zabila. A Ricky ho taky ne? Ne. Víš tohle. A ten, Weaver vzal další gem. Už má dva, jo. Ne, Weaver má jeden, ale Dragon má jeden. A někdo živej, tamhle Queen. Jo, no, teď už je zase mrtvá. Dělej, pošli to tam, to je ono. A Weavera, zabij Weavera, zabij Weavera. Sakra. Já chci zabít Dragonite. To je jedno, zabije oba. Běž. Sniper ho zabije. Znič ten game, znič ho. Ne, já se ho chci vzít. Proč? Protože hraje proti nám Ricky. Jo, tak. Myslíš, tak já bych si ho ale radši vzal, ale dobře. Já ti ho klidně dám. Jde jenom o to, že ho nechci ničit. Jo, takhle. A jako dost bylo píčovin, hoši. Oni tady mají i Vardy, jo, takhle až. Niči je. No jo, niči. Překvapujou takovýhle týmy většinou, jako nenápadne začít kupovat Vardy, že jim to třeba pomůže. A pomůže jim to? No tak evidentně jo. Jo, no už mám 7-2. Sakra. Je. Kolik to stojí? 600. To je ono. Přines. Kde seš? Na apu? Ne, to mi no, no, to... Ježiš, brouci. Brouci, sváča. Ježiš, Maria, proti mě má ten? Dobrý. Ty máš ten game? Tak jsem najech. Nemám na ní místo. Co koupuju teďka? Teďka budu dělat Vladimíra, aby bylo prostě víc healů. Ježišmarja, to je strašná. Ty člověk nemůže vůbec last hitovat. No Vivre, ty jsi ztracený. Ne. Hej, pojďte jí. Tak ne no. Další game. Kde? Dva. Ničo. Já ti jeden dám. Varda, nič ty. Nič. Já nemám plno. To je ono. Jsem sběratel gemů. Jo, ne. Nič ty všechny. Na tu věž, dej to na tu věž. Jo, hned. Ježiš, co tady dělám, ale klidně to tady budu takhle, to je ono, já to tanknu. Všechny ty creepy taky vybiju. No. Co? Dragonite. Aha. Ježiš, to stříleš sem. Já si můžu konečně koupit tajný obchod v dosahu. Jej. Když tam dojdu. To kousíček odsaď. Ještě to zničím dole. Give me gem. Tak v klidu, jsi mohl říct dřív. Ne, kurýr.
Ježíš, kdo to tam je? Ne, Kronosféra na mě ne. Vážně? Sakra, kurýr umřel. Tady nebudu takhle. Ježíš, jako vážně, chlape? Takhle si tam všechny zavřel, jo? Ne, já nemůžu umřít. To bylo ale hloupé. Dostal ten gem, jo? Má ho, že jo? Sry, to je ono, taky věci se dějou náhodou. Co, jaký věci? Jakože použiješ ultimátku takhle. Jo, no. Takhle mi to stýlovat. To je jasný misklik. Tady, dolů. Na profíky. Jo, no. Tankneš to? Já jasně. To půjdu. Počkej, ne. Na creepy tady zatím budu vybíjet jenom tady, tak... No dobře. Chce nějaký creepy potřebu, zase jako celou věž netanknu asi. Vážně? Na tu ultimátku zapnu? To je dobrý. Jenom mi přestaň vybíjet creepy. Ne. Takže ty máš ten Bloodstone, jo, dobře, ty na profíka. Bloodstone je fajn. Až mě moc zabíjeli. Hele, Weaver. Hele, Ricky. Mají silence. To si to teda nadal. Ne, jenom Weaver má silence. A jde sem? Weaver. Wow. Brouci. Oh. Vyhnul jsem se. Vidí mě? Vidí mě? Nevím. Vidí mě? Nevidí mě? A nevidí mě. Kvína. Proč jsem si koupil špatné vardy? Proč to dělá? Tak pojďte už, ne? Vždyť já jdu zezadu. No v pohodě. Ale no tak zase to nepřehánějte. Což je? Ne. Jo, zabíjem všechny. To je ono. Tak tohle to byl epic fail. Co myslíš? Jak tam hodil a ty vole, tak teď mě zabijou, víš co, a najednou vidím, jak to tam jede. Milion duchů kill. V pohodě, ne? Můžu. Žádný problém. Z duchů pro všechny. Tak já začnu kupovat tohle. Nebo ne, tak... Ale jo, jo. Vína s dezolátorem, to je ono, to je rozmar. To jsem měl taky. Ne, jo, blíž těch to vzít. No pojď. Vteřin, ale za chvíli to bude epický náběh. Co? No tady to... zoufalství. Cože na apu to tam speed push. Jdu od vás? Od vás? Jdu od vás? Ne, ne, něco? To je ono. O. Ježiši. Co? Hele, Ricky. To hrozně rychle. Ježiš, dobře, útočte do mě, jste mocní, ano. Tak. Jeď, co mě brouci. Do nich duchové, zabijte brouky. To je bič. Jo jo, bouty mě baví. Jo, pro Petka mě taky baví. Tak jo no. 8-2. Máš 8-2, mám 8-4. No jo, kdo je tady pan Steeler? Cože? Ne. Nemůžeš tady... vidět duchy. Teď jsem měl tady triple kill v bublině, chápu. Jo, to bylo dobrý, nikdo nemohl zabíjet, jenom já. Tak ano, díky za sledování a zase někdy.